Spustimy tu do pracy. Ja pójdę tam pieszki. I ja tam blokiem idę na drzwi, na drzwi. Tam. Tam idę. Na. Lot. Przeskoczymy na drzwi. Pici wololiki. A ja idę do pracy. Hop. Doksantole. Idę sam. A biegnę do pracy. Dobrý den, já jdem do za monitora, jdem pak. To jsem mohl statit. To tady ještě. A teď máme kolik času dost. Tady to tak zahrajeme. To najvíc. A to jsem mohl dělat jednou. Jsme si tak jdeme si pojíprovat těma jdeme se pojívat do věznice, když se někoho nechytl. Čau ty, jak se máte? Já mám bok. A nevíte, kde je ta věznice? No, to mi právě. Ukážte? Ne. A, tady! Děkuji. Musím. Půjdu. Do toho chci na to znamená jít, proč. Na. Přijel se. Kdo najde? Jdu si na vlak. Počkej, jasně. Proč počkám? Kde? No už ho jde. Kdo jsou? Kdo jsou moji? Neboj vám kolonek. Nevím, ale. Prosím, prosím, tam. Jo, kolonky, on tě půjšel tady. A já chci trošku projet. Co prý, ježišmarja. Musím. Co bylo? A já jsem to zdala. To nebych nezarostl, co jsem tam koupala. Počítu. Já jsem ani na hlavě vlátek, ne? Ale co tady? Hej! Pojď za mnou, jako. Pojďte. Vyrdo, pán. No pojďte, Vyrdo, Vyrdo. Vyrdo sem. Vyrdo. Vyrďáku, pindáku. Sere, debil. Dali. Jsme do vězení, dali přesně plno. Ježišmarja. To bude zase debilní buk. Co ani najdu. Hej, hej Nakaši! Zastav! Nakaši, to mají vláček pro... na kaši, pro slepičky. A jak si ty? Ot.
Jirka šipot sem. Já tě dohoním. Ježišmarja. Co ty robíš, he? Co ty robíš? Jebej do pedy. Tak. Mám jeden vagón. Aha. Ty, co je zase? Ne. Já jsem zabil toto. Jeden do vězení, to chtěl být, že mi píču, ne? Ne. My jdeme do vězení. My jdeme do vězení. My jdeme do vězení za to, že jsme zabili vesničana. Tak. No tak. Ahoj. Ale mě tyčko. Hej, pomoc. Pomoc. Pomocte mi. Pomoc, se to nebude jeho tebe pomoc. To už jsem vyrazil. Na povolu. Jdu robit parkour. Až večer. Teda se mi zbytečně nechci. Tady chodit. No tak. Počkám. Já bude 9 hodin ráno, budem tady na mobilu. Takže budu počkat, kdy bude 9 ráno. Je 12 hodin, ale to nevadí. Vlastně tma, nevíme si čeká, je tady rozsvícené lampy. Tak já teda jdu. Parkour. Aha, ne! Sakra. Zase mám zlomenou nohu, ne. Já se nezdávám. To prostě přeskočím. Sakra. Všechno tady rozdrtím. Mám tu městečku. Nechoďte pomalu po tom kamení. Nechoďte kamení. Tak to se dá vykopat? No jasně, že se dá. Tak, tedy. Jdem sem a podíváme se, jak by vypadaly zatočnice se zombíkama. No už tam jsou. Co? A tam jsme se nedohledli, kamarádi. Kamarádi. Tak mi to mlčí, kamarádi, nepůjdete. Je vám to jasný? S mečem asi nepůjdete. S mečem má i nahoru. Na to ani zkoušejte. Ty vole. Asi nedračí vyspat. Sakra. No. No. Budem tady mít malého zombíka. Nic. Zase vyspat. Hej, zombi, si bych to prdele. Na chvíli. A nemůže spát? Můžu obrázku zasranou.
No, no. No, no. Zabiję jej wyśniczoną. To wcale jaki zli. Sądzę, że nie spadł kuli wam. Proč? O-o-o-o. Už jsou nějaký zombíci zažraný. No, a jen se vyze toto. V... Ahoj. No, zkuste to mě jít. No, zkuste vy. Šulínkové. Stále to někde jsou. To. Už jsem tím postela, jdem si to. Do kurňa. Do. Jdem si si dvěra. Kurňa. Mám pod dvěra. Postel všechno zachrání. Hej. Proboha, proč? No, nevadí. Nevadí, chalani. Už to mám na nejlepší občinu, že nikdo mě tady otravovat nebude, jo? Já mám to jasně, kde jsou... Jo. Takže ty... Sobozom by tak už nejsou, jo? To je moc divný, sakra. Tak já si sem dám dát dvěra. Ale, no tak já se s vama loučím a čauky.